Ahoj, vítám vás na Mobile.cz, vítám vás v Barceloně na krásné Mobile World Congressu a tohle, co držím v ruce, je Xiaomi Mix 4. Že jste o něm možná ještě neslyšeli, no to se nedivím, protože v Česku se neprodává. Koupit si ho můžete jenom v Číně a ze mě je to velká škoda, že se v Česku ten úplně úžasný telefon neprodává, protože má hned několik fakt hodně zajímavých věcí. Za prvé, nemůžete vidět jeho přední foťák, který je pod displejem a je dokonale skovaný. Na to se za chvilku podíváme. Také má opravdu turbo nabíjení. Za 15 minut se ten telefon nabije. Má super výkon, keramické tělo, fakt pecka. Tak se na ně pojďme podívat. Tak pojďme hnedka na tu nejzajímavější věc Xiaomi Mix 4. A to je přední foťák, který je naprosto dokonale skovaný pod předním displejem nebo pod displejem. A opravdu, pokud byste nevěděli, že to ten foťák je, tak byste ho nenašli. Ano, já když ten telefon trošku natočím, tak je to tam malinko vidět, že tam nějaký objekt pod tím skrytý je, ale je to v podstatě neznatelné. Ten telefon má Full HD plus display a i v oblasti foťáku je zachována vysoká hustota 400 pixelů na palec, to znamená, že opravdu ten displej je stejně hustý tady i jinde. Jenom tady má jiný typ pixelů, zatímco tady jsou standardní pixely, je to samozřejmě OLED displej, 6,7 palcový mimochodem, tak tady jsou takzvané diamantové pixely, které mají speciální tvar. Xiaomi rovněž přepracovalo obvody kolem těch pixelů tak, aby ta průsvitnost byla větší a to všechno dohromady má způsobovat to, že ta průsvitnost je opravdu velmi dobrá. Což si můžeme podívat opravdu tady na tom příkladu, když si pustím tu přední kamerku, tak vidíte, že skutečně ten obraz je velmi dobrý. Má trošku problém s protisvětlem, vidíte, že tady ty body, ty světla to trošku rozpíjí, jsou tady moiré, jsou tady různé defekty a tak podobně, ale v normálních podmínkách si myslím, že to bude fungovat velmi dobře. A Xiaomi má také velmi silný algoritmus, aby dopočítávalo ty věci, zostřovalo to a tak podobně. Takže tohle je opravdu super. A pokud si to porovnáme s Galaxy Z Foldem 3, který má vlastně také pod displejem takhle foťák, tak vidíte, že tady je na první dobrou vidět a v podstatě Xiaomi je v tomto mnohem, mnohem dál, což mě velmi mile překvapilo a je to opravdu úžasné, co dokážou. Vidíte, že fakt to není vidět. Paráda. Mimochodem, kamerka má 20 megapixelů, takže má i dostatečné rozlišení a je to super. A druhá super věc, tak je Xiaomi Hypercharge. Co to je? To je 120W nabíjení. Ano, slyšíte správně, 120 W. A v praxi to znamená to, že v režimu boost se ten telefon z nuly na 100% nabije za, a teďka pozor, 15 minut. Neuvěřitelný, 15 minut. Ani v tom režimu boost se prý ten telefon nepřehřívá podle Xiaomi. Jeho teplota dosáhne zhruba nějakých 630 stupňů, takže ano, bude teplý, ale nepřehřeje se. Potom samozřejmě máte i jiné režimy, které šetří baterku a nenabíjí tak rychle, pokud nepotřebujete. Zároveň tady máme ale také 50W bezdrátové nabíjení, skrz které 0 až 100% to trvá pouze 28 minut. Baterka má mimochodem 4500 mAh, takže opravdu, pokud rychle potřebujete nabít, tak ten telefon je naprosto ultimátní stroj. Takže za mě fakt super a já už jenom proto je škoda, kvůli těm dvěma věcem, je škoda, že se Xiaomi Mix 4 v Česku neprodává. Každopádně, jinak je to nabušený telefon. Máme tady nádherné keramické tělo, které snižuje hmotnost až o 30%. Má pouze 220 gramů, což vzhledem k té velikosti je poměrně fajn a působí hodnotně, bytelně, krásně. Je tady v černé i v bílé barvě. Vypadá to opravdu pěkně. Na přední straně, jak už jsem říkal, to je 6,7 palcový OLED displej. Uvnitř máme Snapdragon 888+. To celé tělo je voděodolné, s certifikací IP68, takže ne jako některé jiné Xiaomi telefony, které se u nás prodávají, je tady opravdu plná specifikace. Na zádech 108-megový fotoaparát, který vidíte, že má také druhou čočku s pětinásobným optickým zoomem, takže já se tady můžu takhle zabírat hostesku, sakra, skovala se mi. Tak nic. Tak si ji už nezaberu. Dobrý den. Tak si ji můžeme vyfotit. A také tady máme ten širokouhlý režim, který nám zabere skoro celý stánek Xiaomi. Takže na zadní straně ten modul opravdu vypadá krásně.
a celý ten telefon je velmi fajn. Máme tady mimochodem stereo reproduktory a veškerou další výbavu. Takže za mě Xiaomi Mi 4 je pro mě obrovské překvapení. Je škoda, že je jenom v Číně a prosím, prosím Xiaomi, dones ho i do Evropy, protože tohle to si myslím, že by se opravdu prodávalo a hodně lidí by od Xiaomi něco takového chtělo. No, tak se snad dočkáme letos, protože v Číně už si ho několik měsíců můžou koupit. Tak jo, to je Xiaomi Mi 4. Dejte mi vědět, jak se vám tohle telefon líbí, jestli byste využili, jestli pro vás zajímavé ten skrytý foťák pod displejem a to turbo nabíjení, jestli byste ho využili, a to pod YouTubem přímo v diskuzi anebo v diskuzi pod článkem. A já vám děkuji za pozornost, budu rád, pokud se budete dívat na další videa z mobile.cz z odsud z veletrhu, budu rád za odběr a už se mějte krásně. Ahoj, tohle je Xiaomi Mi 4.